dneska si zahrát společně se Slaníkem. Zahrám si dneska se Staníkem Roblox, že já, Staňo? Ano. No a dneska budeme hrát Grow Garden. Můžeš se připravovat. OK. A jelikož jsme nejsme u babičky, já jsem u babičky, ale on je doma a voláme se. Jo. Jo, to je pravda. Jo, lidi. A omluvte mě, že tak žvíkám, protože já to už žvíkám bonbony. Tam já se připadám jak Ryder, jak třeba si směje, nebo Meru, jak se směje, kámo. Let's go, kamo. To je event. To je event. Kámo, to nemůže být event, nebo je? Je? Čau. Čau. A jo, asi jo. Já se podívám do šlapu. Dáš mi nějaký rostliny. Jo. To je dobrého. Co tam za slíp? OK. No, Hej, ty kráso. Mě moc se to seká. Aha. To je první zápsník. Poprvé v životě, kámo, já jsem tak dlouho nehrál jsem Grow Garden. Já mám nulovou base. Pojď sem. Dělej. Co je? No pojď. Co se děje, pane bože? Jdeme otevřít vajíčka. Opening, dámy a páne, opening. Dámy a páne. Pojď, tohle vajíčko. Pejsek, no nic, ten není moc hezký. Ale chceš ho? Jo, klidně mi Tak já ti ho dám. Já ti ještě něco chci říct. Tak pojď, ještě jeden. Pojď. Prosím. Tak, pojď. Zase pejsek, ale velký. Dívej, jak je velký. Já ti něco řeknu, jo. Víš co? No. Když si necháváš pety, tak se ti vyplatí, jo? Nemusíš je ani to... Já tu mám dobrého peta. Fakt? Jo? Dívej, tady. A jo, vám chcete chodit, no nic. Rainbow. Jo, ale lidi, to mi nepadlo z vajíčka, ale to mi dal kámoš ze školy, víte? Jmenuje se Olda Polda. Já jdu koupit taky vajíčko. Shop. A mám koupit ty základní nebo nějaký jiný? Já nevím, jak chceš i opening základní. Já koupím 3 základní. Já jsem koupil 3 základní. OK. Jdeme je zasadit. Tak tady jedno, tady druhé, tady třetí. Let's go, kámo. Pojď se podívat.
Jelikož. Hej, podívej se na toho týpka. On na ně. Nebo ne týpka, tady je nějaký parkour. Z toho. Vidíš to? Kde? Tady. Jeden tu skáču a podívej se tam. Počkej, pojď sem. Pojď sem. Kde jsi? Tady, pojď sem. Jo, už ho vidím. No? Podívej se tam. To co je? Co to je, bráško? Co je? To může mít Kamo, mega. můžete mi vysvětlit, kamo lidi, můžete mi vysvětlit, co to je? Já nevím. Napište do komentářů, co si o tom myslíte. Ty kokos. No nic. No nic. Jako, no nic. Tak to, jako, můžete mi vysvětlit, co to je? Je plešatej. Ty kráso. Mám dobré peníze celkem. To dá nějaké vajíčka. No nic. Ukra. Hej, Bluter, Sump, Set. Tady je Bluter, Sump, Set. No nic. Já jsem je všechny vykoupil. Teď v shopu. Hej, pojď sem, já jsem si to zasadil teď. Rostliny. Ty květinky. Nic, ven, v shopu. Sakra. Pojď sem. Ven. Ty květinky jsou strašně hezký. No nic. Kámo, co to je? Já nevím. Ale že jsou strašně hezký. No nic. A dívej, je tu s velkou. Jak je velká. No nic. Ale hezký jsou. To bylo v shopu, že? Jo, to bylo v shopu. Já jsem to tam neviděl, protože tam potom resetl další že resetl další CD. To bylo Seds. To je ten obchod, se jmenuje Sed. S-E-D-S. Takhle se jmenoval. Proč je ten modrý stánek? Modrý stánek. A kde jsou ty vajíčka? Že tady žádný vajíčka nejsou, tak co kecáš? Ale ne, že jdu na záchod. Aha. No tak já jdu taky na záchod. Lidi, počkejte, my jdem na záchod. Všecky. Ty jsi blázen. Už nic. No. Jak včera půjdeš? Zřejmě mám celý holky, chceš? To tu si veme, si chceš. Hej? Hej? Halo? Pane? Pane Volský? Pane? Halo? Halo, pane? Lidi, slyšíte toho hajzlíka?
Já si myslím, že jo, protože to mě chcete jinak jako. Ty vole, skameněl ty vole úplně. Úplně skameněl ty vole. Ty vole, se nehýbeš, jo. Dobrý, hej kámo, to video bude mega OP. Hej, my vás prosíme, pojď sem, my vás prosíme, dejte aspoň like, aspoň dejte tam aspoň 25 lajků, prosím. Já totiž na žádným videu nemám ani jeden like. Nebo jeden tam mám, ale třeba 10, kámo, nemám, takže prosím dejte tam třeba aspoň 10 lajků. Tak, anebo... Máš aspoň jeden like ode mě, bráško. Jo, jeden like odstaň, tak dálejte, ať překonáme třeba Syria Kariho. Jdeme. A musíme to víc, prostě bavovat jako lidi. Vy nedáte žádný lajky jako. Ani Stanikovi nedáváte žádný lajky, tak co to je? Jako, ani na TikToku. Jako, dávajte nám lajky jako. Hej, mě snažil učit na TikToku. Proč? Protože já jsem natáčel jakože co dělám. A kámo, tam šlo vidět moje obličej. Kámo, doufám, že to slyší, jo. Doufám, že to zajímá. Jo, já to mám přesně na tím zvuku. No? Kámo, tak mě tam šlo vidět obličej. Někdo mě asi nahlásil. A to se nesmí? A já dostanu za to pár. A to se nesmí? A to se nesmí? Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! No nic. No nic. No nic. No nic, vidíš to tady to? Kámo, ty vole. Protože mi to nejde vzít. Mi to nejde vzít? Jej! Jo. Yes! Let's go! Oh my god! Dám si tam srdíčko, ať to nejde. Prodat. Dělej. Ok, jedno prostě. Jako lidi, slyšeli jste to? Normálně dejte like prostě, nebo já se na vás nasedu, vygooglím si vaše číslo domů a přijdu a vezmu si moju pistol, kterou mám zarezervovanou a zastřelím vás, když nemám náboj, to je jedno. Co? Dáš mi nějaký rostliny? Co? Dáš mi nějaký rostliny? Týdu asi nic nebude. Tam, ty tady nejhrozily, že vás si pokud nedáte. Tak já si koupil ty květinky. Já jsem si koupil květiny. Květiny. V šopu jsou, víš kolik jsou v šopu květin? Jo, 22. To, co jsi koupil, víš kolik? Kolik? 22. Já jsem si jich koupil taky 22. Pojď se podívat, jak mi to tady roste. Co to je? To je mega velké. To je mega velké. Pojď sem, to musíš vidět. No nic. Tam ještě tady protože diváci se třeba nudí, a potřebují nějaké video. Kámo, já za to nemůžu, že já nevím. Kámo, já takovou nějakou dobrou rostlinu a si říkají, že ten je dobrý, kámo, ten je dobrý. Kámo, mě zase nejde vysvět. Kámo. A
A jak to? Nevím, kde já to v pokoju? Ne, kámo, já tady to bude v pokoju. To Wi-Fi, nebo já nevím. Kámo, bráško. Pocem. Ještě mě to líbí. No. Kámo lidi, jdeme otevřít egg. Hej, No. až to bude Wi-Fi, tak půjdeme otevřít všechny 3 eggy. Jo, mám zase ready. A moje květinky jsou taky ready. Diváci jsou ready, dokud jo, dejte like, tak čuji a dokud ne, dejte to. Jo, kámo. Víte co, kámo? Ale jsme naproti sobě. Fakt? Kolik bude stát květinka, lidi? Hlavně bude, kolik bude stát květinka? 2000, no nic. Ty květinky jsou mega dobré. Ale aj hezké na zahradu. Je lidi. Napište do komentářů, jestli se vám taková zahrada, jak je moje líbí. A hlavně ty květinky. Napište třeba dobrý květinky napište. Že, Staňo? Napište dobrý květinky. Ať vím kolik. A jestli nám napíšete modrý květinky, tak vám dám srdíčko. Na ten komentář. Shop, hej, to je nový shop. Je to taková ta květinka velká. Já nevím, co je shopkeeper. Je, pardon, kámo, doufám, že nedostanu ban. No nic. Kolik natáčím? Já se podívám, kolik natáčím už minut. 17 minut, no to není moc. Až tam bude třeba 20 minut, tak to jako ukončím. Protože já jsem, jak mám ty videa, tak oni jsou dlouhé strašně, že? Diváci. A to by už jde ta Wi-Fi na. Už mě to roste ty květinky. Kde jsi? My jsme naproti sobě. No já vím, já to tady jako hledám, ale je to co? Kam máš ty guláš? Kde jsi? Guláše? Budu guláše. Jsem u guláše. Hej, někdo mi dal like, jako. Tady ten hype, no nic. 12 lajků už mám. No nic. Já mám kolik? Já mám 19. Já kámo. Hej, pojď sem. Jak chci tady to fialové. Já ti řeknu, jak se to jmenuje. Ty fialové tady, ty bobule. Já to jsou hrozný. Ty bobule tady. To jsou hrozný. No tak hrozně. Jako to? No, Ale to jsou hrozný. odměrej. Všechny. Jo, všechny. Okay. 19 minut už točíme, kámo. Let's go. Děláme zase zítra taky nějaké videko. Tak jo, zítra vydáme další video, lidi. Pokud vám to chybí a pokud nedáte se něco dívat, tak právě jste. A pokud se nemůžete dívat na mě, kámo, je to smůla, já nejsem u babičky, já půjdu 19. listopadu na očkování. No nic. Ti nezávidím teda. Hej lidi, já bych to už dneska ukončil, my se
s váma musím asi ukončit. Tak čau, prostě. Pojď. Za chvilku zase vydáme další video, nebo... Jo, za chvilku, třeba za hodinu. Jo, už je 20 minut, tak pojď. Tak čaute, kámo, lidička. Strašně nechci se s váma loučit, ale musím, protože jako ještě nejdu spát, ale kámo, prostě musím, protože už je 20 minut a jako kdyby tam bylo 30, tak už to asi nedáte. No tak čaute, dneska uvidíte ještě první, druhý video. Tak pojď, Staňo, se s náma rozloučit. Už jdeš? Pojď. Tak pojďte. Já můžu do 8. Vydáme ještě úplný. Čau. Vydáme ještě... Čaute, lidičky, čau. Vydáme